Ahoj, tady Ríša, vítám vás na kanál Nixa u dalšího videa. Dneska tady pro vás mám další unboxing, ukázku, recenzi tady tohle parádního setu od Hot Wheels. Jedná se o ohnivou dráhu. Samozřejmě tady toto balení je ze série Hot Wheels Truck Builder. To jsou prostě takovýhle parádní balíčky, který potom otevřete, máte v tom hromadu dílů, můžete si z toho postavit nějakou svoji vlastní dráhu. Uvnitř máme několik překážek a jedno auto. Samozřejmě je tam nějaké doporučení, jak to můžete postavit. Nicméně díky tomu, že tohle z té série Truck Builder, tak je to docela dost univerzální a můžete si to postavit v podstatě jak chcete. Rozděláme si to, je to velice jednoduchý, tady tohle je papírek, který potom můžete zahodit, protože nepotřebujete. A všechno to tady v takovém parádním boxu. Mimochodem ten box má na sobě tady toto, což je v podstatě část dráhy, protože tady jsou konektory, na který můžete připojit nějaké rozšíření, takže na tohle můžete v podstatě napojit nějaké rozšíření a udělat z toho samotného boxu i překážku, jako i nájezd nebo sjezd třeba. Tady z téhle strany se to otevírá, jsou to v podstatě takový výklopný dvířka, když to otevřem, máme tady nějaký papírek, máme tady potom návod, nějaký povídání k té dráze a potom už jednotlivý díly. Tady tohle je samozřejmě ta velká smyčka, to co vidíte za mnou, akorát v červené cool barvě. Máme tady několik dílů, první věc, na kterou se podíváme, je to autíčko, to mě celkem zajímá, co tady bude za model. Autíčko celkem pěkný. Monteracer z roku 2015, tohle je celkem hezký model, myslím si, že ten dobře pojede. Krabičku nepotřebujeme teď k těm dílům. Tady tohle je samozřejmě odpalovač, takže máme tady standardní odpalovač. 4 standardní oranžové dráhy, potom tady tohle, toto se dává dohromady strašně jednoduše, tohle je vyloženě fakt úplně basic otáčka, protože tady nemáte vlastně žádné takovýto kopadlo nebo takovýto pohánědlo. Že poměrně basic. Bylo to trošičku zvuchané, když to bylo uvnitř, ale myslím si, že časem se to narovná. Trošku to když tak pomačkáme, ať se to trošičku srovná, je to není tak křivý a autíčko nám nebude lítat. Takhle to vypadá celkem dobře. Máme tady 2 zatáčky, máme tady jeden takový skokánek. Tohle je branka na ten skokánek, když byste chtěli jakože fakt to hoří, udělat z toho takový ohnivý kolo. Tady tohle je takový to kopadlo, to je v podstatě takový jakože oheň, který dáte prostě mezi tady ty oranžové překážky. Tak jo, postavíme z toho nějakou basic dráhu, já ani návod nebudu potřebovat, protože tohle je poměrně dost jednoduchý okruh. Tak jo, dráha hotová, velice jednoduchá, jeden spojovač mi zbyl, ten nevyužiju, ten teoreticky by se asi dal dát na tu krabičku, jak to tak vidím, že tohle vypadá, že to je přesně na to. Jo, dívejte, to je na tu krabičku, takže kdybyste chtěli použít tu krabičku ještě tady někde, tak v podstatě můžete a máte tady takovýhle extra ještě spojovač. Takže teď hlavní otázka, jestli to bude fungovat, jestli tady to auto projede kompletně celou dráhu. Tohle auto je super v tom, že tady vzadu má mezi těma dvouma křídlama takovou jak kdyby zarážku, což je parádní, protože ta zarážka úplně perfektně sedí tady do tohohle odpalovače. Co jsem si taky všiml, tak tady na tomhle odpalovači máte několik zubů, takže můžete nastavit sílu toho odpálení. Takže nasadíme to až úplně na ten čtvrtý, úplně dozadu, na plnou sílu, dáme autíčko doprostřed, pěkně na ten zoubek. A teď otázka, projede to kolo, projede to zatáčku, tady tenhle točák ohnivej a vyskočí to z té dráhy. Takže pokus číslo 1. Tak to bylo hezký, to bylo hned na první pokus pryč ze stolu. Já si sem dám ručník, ať nepobouchám autíčko, nepobouchám stůl, ať to nedělá takový kravál. Takže pokus číslo 2. Se vyloženě doploužilo, ale jo, dojelo to až nakonec. Zkusíme to ještě jednou. Já tu dráhu budu přidržovat. Teď, jak jste viděli, já jsem ji nedržel tu dráhu a ona trošičku poskočila. Přece jenom je to menší, lehčí dráha. Pokus číslo 3. Paráda, luxusní. Jestli tady zezadu vezmu tady tohle speciální auto, tohle je moje první Hot Wheels autíčko, co jsem kdy dostal, Dodge Challenger z roku 1993. Já jsem se narodil v roce 1991 a tohle auto jsem dostal, když jsem měl 3 roky. Takže tohle auto je se mnou skoro celý můj život, moje první Hot Wheels autíčko. Takže nastavíme to, ono samozřejmě úplně už tak nejede, jak úplně nový autíčko, protože tohle přece jenom je trošičku hladší, tohle auto přece jenom je se mnou, god damn, skoro 30 let, skoro 30 let je se mnou tady tohle auto. Takže samozřejmě po 30 letech vzhledem k tomu, že jsem ho v životě nenamazal, tak nepojede až tak dobře, ale hej, zkusíme to. Takže pokus číslo 1 s Dodge Challengerem. Oh, skoro, skoro. A to je ten rozdíl mezi starým a novým autem. Tohle bude další parádní přírůstek do naší rodinné Hot Wheels kolekce. Takže za mě, jak říkám, velká spokojenost. Mimochodem, když byste chtěli tady tuhle dráhu koupit,
nebo autíčka, nebo cokoliv jiného ze série Hot Wheels, nebo cokoliv jiného, podívejte se samozřejmě na naše stránky nixa.cz. Mimochodem, link tady na tuto dráhu dám přímo pod video, je to máte jednodušší, můžete na to přímo kliknout a dostane vás to na obchod přímo tady na tenhle produkt. No a když byste měli nějaký dotazy, nějaké připomínky k tomuhle produktu nebo k čemukoliv jinému, tak samozřejmě pod videem jsou komentáře, tak nám napište. A jinak za mě to všechno, takže mějte se fajn, uvidíme se třeba zase příště u dalšího videa a do té doby ahoj.